Říká se, že člověka je poznat podle toho, jaké knihy čte. A tak jsem velmi zvědavá, jakými knihami nás překvapí David Kraus. David Kraus je zpěvák, textař, skladatel i herec. Zpívá a hraje v muzikálech, ve filmech i seriálech, je milovníkem života, zvířat, přírody i cestování. Rád čte knihy, a to i přesto, že ho životem provází věrné přítelkyně, dysgrafie a dyslexie. Jaká kniha je pro něj zásadní? Zjistíte v dalším Čtení tě mění. Davide, jaký jsi čtenář? No já jsem zvláštní čtenář, protože jsem dyslektický čtenář. Jo, to víme, to je pravda. Dysgrafický jako čtenář, takže... Ale čtu hrozně hezky, jo? Jako hezky. Já, když budu hezky číst pohádku, tak... Usnu. Čtu hezky, akorát nevím, o čem byla pak ano, ta pohádka. Ano. Takže buď čtu hezky a nevím, o čem to je, anebo čtu tím svým systémem. Miluju teda přírodovědný knížky, to čtu celý život. A miluju vlastně vzdělávací knížky. Já jako vlastně jsem nikdy nečet romány, vymyšlený, nikdy jsem nečet sci-fi. Jo. Všechny tyhle ty vlastně smyšlené věci mě přijdou jako ztráta času pro mě. Tak a kdyby jsi měl teda říct nějakou knihu, která byla pro tebe hodně zásadní, pro ten tvůj život, nebo tak pro mě i pro celou moji rodinu je asi nejzásadnější kniha mýho dědy, který přežil vlastně Osvětim díky tomu, že tam měl dílnu a předstíral zámečnický práce. I je teda dělal, ale furt říkal, že je něco se zámkem a na základě toho zjišťoval vlastně informace o nejhorším koncentračním táboru na světě, který vlastně kdy byl a největší hrůze. Tak on vlastně hrozně měl potřebu tím, že to přežil, tak ty lidi měli některý pocit viny, proč jsem přežil já a ty ostatní ne. Tak napsali vlastně s Erichem Kulkou, napsali knížku Továrna na smrt, která vyšla asi, já nevím, v 80 jazycích. Hrozně moc vydání, která je takové, já vždycky říkám, že to je psaný trošku jako Indiana Jones, že tam nejsou tam žádný emoční výlevy a je to jenom suchý konstatování vlastně dat a fakt, a aby se tak člověk v té hrůze teda zorientoval, která je opravdu hrůzostrašná. A ty emoce, ty už si k tomu člověk dodá sám. No, tady jsem přinesl dvě knížky, takže vzal jsem jeden ze životopisů, myslím si, že třeba jeden z nejlepších životopisů, jaký jsem četl. Já nemám rád takový ty líbezbriefy, byl geniální, byl nejlepší, manželka ho milovala, děti si s ním hrály od donekonečna. Tyhle ty životopisy mě nikdy moc nebavily, ale miluju třeba Steve Jobse, Walter Isaacson, to je prostě knížka, která je úžasná v tom, že je v dobrým i ve zlým, že člověk vlastně celý ten životopis neví, tak je mě sympatický, není mě sympatický. To ty máš rád. Já mám rád se s tím jako prát. No, trošku kontroverze. Jo, kontroverze, tak to mám rád, takovýhle vlastně životopisy. A tenhle ten životopísek je vlastně docela malinký. A je teda o Nikolovi Teslovi, který vlastně zažívá teďkonc takovou vlastně revoluci těch svých věcí. A těch věcí, které tenkrát vymyslel a který podle mě plno jich je skrytejch. Začíná být chápán konečně. Chápán a celý svět teď jde v jeho šlépějích, ale on to byl úžasný člověk a takový zvláštní a takovýhle lidi mám rád. A tahle knížka je psaná, to je na ní to hezký, že je psaná, že je malinká, miluju takovýhle knížky. A další věc je, že to je psaný jako, že on to píše, jo? Že přestože to on teda nenapsal, tak je to psaný jako narodil jsem se to. A je to takový vlastně hezký, že to opravdu může číst i malý dítě a že se člověk něco dozví a je tam vlastně plno u něj a těch jeho technologiích je strašně moc spojitostí od televize přes rádia, přes letadla, plno spojitostí s těma technologiemi, které dneska jsou a jejich až moc. Aha. A na druhou stranu jsem přinesl něco, aby jsme se z těch technologií nezbláznili, protože si myslím, že je to už moc. A byl jsem teďkonc v bosenských pyramidách, což je věc, která je nová. Relativně je samozřejmě plno lidí, kteří jsou tím fanatizovaný. A druhá věc je, že je plno lidí, kteří říkají, že ty bosenské pyramidy je podvrh. A já si myslím, že v dnešním světě, který je nejprolhanější vůbec, kdy byl, musíš cítit ty sám. A to já se snažím, ale tohle třeba tady na ty vlastně bosenské pyramidy jsem si opravdu zajel osobně, byl jsem se tam podívat. Byl jsem unešený a svůj názor vám říkat nebudu, ať si tam každý jede a udělá si ten názor sám, ale tam jsem si koupil vlastně tuhle tu knížku. Dokonce měl ten Osmanagič, ten pán, který je objevil a je to vlastně specialista na egyptské pyramidy a májské pyramidy, takže vlastně ví o všech pyramidách, všechno, co se dá vědět, tak mě tady podepsal. Setkal jsem se s ním, dostal jsem od něj hodinovou přednášku.
moc krásnou. Myslím si, že opravdu takovýhle věci, jako je tohle, že to je krásný zážitek, je to kousek, tady nemusí člověk lítat prostě letadlem jako 3 dny a může jít po Evropě a může vidět krásné věci. Nejenom jako jsou pyramidy tady nový, ale je takových věcí v Evropě vlastně daleko víc. A myslím si, že dneska je důležitý plno věcí si zjišťovat jako vlastně sám.